která se vztahuje k bytí, k existenci člověka, protože celá ta výstava je o tomto tématu a zároveň je o Ladislavu Vlnovi, takže je to ono bytí. Děkuji za pozornost. Já dovolím říct taky pár slov. Tak já bych vás tady chtěl přivítat a chtěl bych poděkovat celému realizačnímu týmu a galerie. Chtěl bych poděkovat kurátorovi a všem. Chtěl bych poděkovat své ženě, své dceři, kteří mi umožnili ten čas, a abych tyhle věci mohl udělat. A jak říkal správně tady pan kurátor, ten nápad, aby se to jmenovalo Vlnobytí, byl jeho. A myslím si, že je to jako zajímavý a správný název, protože všechno se pohybuje v nějakých jakoby vlnách, všechno jakoby stoupá a zase klesá. A tak já doufám, že ten dnešní den a ten dnešní večer bude to stoupání a bude to ten nějaký vrchol zase. Snad pro nás, pro všechny. Díky. Myslím, že